Mile, chceš si mě vzít, že ano? A ano, lásko? Není to na tobě vidět. Není? Ne. Máme už jen čtvrt hodiny, jo? Před kostelem už je spousta lidí, všichni už jsou v gala. A ty? Podívej se na sebe, ty jsi totálně neoholený, úplná troska! Vypadáš, jako bys šel na popravu! To je stres. Stres? No, stres, všichni muži jsou ve stresu, víš, když se žení, tak jsou stresu. Tohle nevypadá na stres, ale jako na totální nervový kolaps! Mile. Já bych nechtěla být ve vztahu ta silnější. Já bych to taky nechtěl. Dobře. Teď se běž konečně oblíct a pak mě dovedeš k oltáři. Dobře. Mile? Ano. Můžeš mě ještě naposledy políbit jako snoubenku. Ale opatrně, ať mi nerozmažeš make-up. Pane Bože, pane Bože!